Hakování, jeď, ne, je makej. To je, vystřídat je. Už jedem live? No super, paráda, počkej. To je makačka dneska. Tak. Takhle dneska je to špatný, protože dneska je to o hokeji. Já o něm nic nevím. Takže každopádně dneska hrajem, takže to vím, takže to jako koukejte, fanděte. A zároveň jsem vám slíbil, že vám řeknu něco o hokejových rukavicích, o kterých taky nic nevím, ale jelikož my se tady hrozně rychle učíme v červě, tak jsem se to naučil. Takže mrkejte ho. Mám tu rukavice a rukavice jsou pro nás profi amatéry. Jo. Co pro profi amatéry potřebujete? No, potřebujete mít hodně flexibilní, abyste mohli ty rychlý střely, že jo, anebo s tím koštětem prostě mohli to tam prostě rychle střelit. Takže to musí být flexibilní. Takže zevnitř flexibilní, na dlaních. Když budete dřít jako Jarda, anebo jako já, tak se vám stane tohleto. To je ukázka, že fakt jako dřete. Takže my tady hodně dřem v červě. Takže to je první. A druhý, výstuha ze zhora. Protože když hrajete s těma profi amatérama, tak oni vás prostě budou mlátit takhle přes ty ruce a to je důležitý mít. Takže to je pro ty profi amatéry, jako jsem já. Potom máte semi-profi amatéry a ty už jako si říkají, už jsme jako lepší, hrajou několikrát týdně. Já hraju jednou za rok a jenom na PlayStationu. A ty prostě potřebují už menší povrstvení, ale zase taky větší ten cit, větší ochranu palce, protože tam už je to jako horší, když vás ještě majznou přes ten palec. Takže to jsou ty semi-profi a pak jsou ty úplně profi a ty mají ty rukavice jako Jarda, že jo, tak to tady ze strany má prostě větrání, možná i nějakou klimatizaci, antibakteriální vložku vevnitř, aby to nesmrdělo. Vy máte samozřejmě kliku dneska, protože jedeme živě, ale jedeme živě jenom jako přes internet. Takže vy vidíte jenom obraz a slyšíte zvuk, ale necítíte ten smrad, protože ten smrad z tohohle je úplně neuvěřitelný. To je strašný. Takže to jsme měli jedny rukavičky. A potom jsou tu druhý, že jo, protože většinou, když hrajete hokej, tak potřebujete i nějaký ty trošku pohyby, že jo, z toho boxu. Tak si musíte pořídit boxerské rukavice. A ty boxerské rukavice zase, jak si je vybrat? No tady to jsou tréninkový. Je tam hodně výstuhy, aby ten, co ho mlátíte, zase ten profi amatér, jako já, tak aby ho to prostě nebolelo. Takže tady to jsou takový tréninkový a potom jsem dneska koukal, protože jsem taky o tom nic nevěděl, počítá se to podle váhy, takže čím těžší ty rukavice, tím lepší profík jste, takže ty největší profíci to mají rukavice z kůže, ne jako já z takový jako polo kůže. A mají ty rukavice docela těžké. A samozřejmě už ta výstuha tam není potřeba, protože když jste těžká váha, tak vás to jako nepoloží jen tak. Takže to jsme měli takový rychlej úvod. Hokej, box, to můžete spojit v jednom. No a teď se pojďme podívat na nějaký pořádný rukavice, který děláme my. Tady to jsou jenom takové náhražky pro ten volný čas. Ale tady se pojďme kouknout, připravil jsem si tady pro vás rukavičky, novinku tohohle roku. Když jste ty borci, kteří potřebují doma skácet stromy, tak potřebujete rukavice a budete tam muset mít ochranu proti řetězový motorový pile. Tady v tom řešení, vy si můžete samozřejmě vybrat, kterou ruku chcete mít tu certifikovanou, ale tady v tom řešení vidíte, že tady je to ikonka, kde je to certifikovaný a ta druhá ikonka tady hned vedle je ta, která je necertifikovaná. Takže na té levé ručičce máte dodatečnou výstuhu, respektive vložku. A ta vložka je tady z horní strany. Takže když se vám povede být hodně neopatrný, tak se vám stane to, že tady najedete tou motorovou pilou. Takže a teď se stane to, že tam je několik kilometrů vlákna a to kilometrový vlákno se dostane do pily a zasekne jí to. To je princip protiřezných věcí, jako jsou tyhle ty rukavice. Takže od teď můžete vlastně objednávat. Takže ptejte se u našich parťáků. Ale dneska jsem chtěl být profi hlavně v tom, že jsem vám chtěl ukázat, jaký rukavice a jaký povrstvení si můžete na rukavice zvolit. Minule jsme si říkali, můžete mít bavlněný, můžete mít protiřezný, můžete mít latexový, můžete mít takový, makový, jednorázový. A dneska je to o tom, že když si vyberete teda ty rukavice, tak vy tam můžete mít nějaký povrstvení. A to povrstvení začíná povrstvením, který se musí říká polyuretan. A polyuretan je látka, která takhle na těch rukavičkách je velmi tenoučká a vyznačuje se obrovskou odolností vůči oděru.
Takže vy, když potřebujete něco, co je druhá kůže, nechcete si odřít svoje krásné ručičky, tak si vezmete tuhletu rukavičku, kde je PU, polyuretán. A ten polyuretán vám pomůže teda si naodřít ručičku, ale zároveň máte úplně perfektní cit, protože to vlastně úplně nádherně kopíruje celou tu vaši ruku a je to jako druhá kůže. Takže vysoký cit a zároveň odolnost vůči oděru, což vy potřebujete. Tady v tom případě je to bílá barva, takže pokud pracujete v montážní firmě, kde třeba dáváte dohromady počítače, jako máme tady, tak tam prostě nesmí být žádný prach. Takže když vy identifikujete tou bílou barvou nějakou nečistotu, zahazujete rukavici a berete si novou. Jasný, všem, co montujou, tak to znají. Takže tam může rukavice být takhle v bílé barvě, anebo tady mám ještě barvu černou a rukavici modrou. Tady to je speciální balení, já takhle roztrhnu, jestli se mi to povede. Tak to je speciální balení, do kterého se nedostanete. To za prvý. A potom je to taky speciální balení do výdejních automatů. Co je výdejní automat, je to úplně stejný, jako když si kupujete nějaký nápoj, tak teď akorát do toho strkají rukavice místo toho. Takže rukavička, která je s černým povrstvením polyuretanu, zase je to jako druhá kůže, perfektně vám lícuje a máte úplně fantastický cit. Jíte úplně prostě profi, může to být menší, může to být matička, šroubek, cokoliv. Máte v tom perfektní cit. V černé barvě, takže se můžete i zašpinit. Nejde vám o tu špínu úplně. Takže bílý, černý polyuretan. Myslím, že jsem shrnul ty základní vlastnosti. Teď máme nitril. Pojďme se podívat na nitril. U nitrilu nitril má jednu velkou výhodu oproti polyuretanu. A to, že má perfektní úchop, grip, i v zaolejovaném prostředí. Takže v mastném prostředí, minule si můžete pamatovat, že jsem fotil toho souseda, který dělá na motorce, takže ten používá tyhle ty rukavičky, bablery. A ty bablery používá protože ví, že to je nitril, má stále velmi dobrý cit, může pracovat na té motorce, ale zároveň potřebuje cit i v zaolejovaném prostředí. Takže ten nitril má velmi dobrý protiskluzové vlastnosti. To je to, co jsem chtěl říct. A může se používat jak v tomhletom provedení, kde je to pěnový nitril, což je velmi prodyšný a velmi ohebný. A nebo se může používat v provedení velmi tvrdým, velmi drsným. A to je provedení tohletoho. Jo, ta rukavice, ano, je stále flexibilní, nicméně už ztrácíte takovej ten cit s tím předmětem, s kterým pracujete. Tady jde opravdu pro ty jako tvrdý makáče. Takže ty, co jenom si ladějí tu svoji motorku, tak pro ty jenom tady to. To je fajnová práce, to je fakt ta drsná práce, takže to je jenom pro hokejisty, abyste věděli. Takže nitril. A potom máme poslední tady na ukázku dneska, tak máme latex. Latex, jediný zástupce tady na tomhle stole přírodního materiálu. Je to guma. A čím se ta guma vyznačuje? Vidíte v tom reliéfu, vidíte, že oproti tomu nitrilu vidíte, že má krásný reliéf, takže ten reliéf za prvý daleko zvyšuje protiskluzné vlastnosti toho daného materiálu. A na rozdíl od toho nitrilu máte tady odolnost perfektní grip vůči olejovému prostředí, vlhkému prostředí, ale zároveň máte odolnost vůči teplu. Takže, když budete dělat pizzu doma, nebo cukroví, tak prostě jedině rukavice, hornbilly od červy, protože ty vás chrání i vůči kontaktnímu teplu, takže když budete vytahovat ten plech s tou pizzou nebo s tím cukrovým, tak si prostě musíte pořídit domů hornbill rukavice, které jsou od nás. To je jasný. Takže to je latex. Takže krátký shrnutí, polyuretán, nitril, latex. Takže když si nechci ušpinit ručičky, ale chci mít dobrý cit i vůči oděru, když si chci ušpinit ruce, nechci ušpinit ruce a chci být v zaolejeném prostředí na té motorce, a potom, když chci mít ještě odolnost vůči teplu a ten latex mi úplně nevadí, mojí kůži, tak si použiju rukavice, které jsou s tím latexovým povrstvením. Tak. Všechno, ne? Dobrý. Myslím si, že dneska jsme to stihli úplně v fantastickém čase, protože já jsem vás nechtěl rušit, protože vy jdete na ten hokej, že jo? Takže mazejte na hokej, fandit, to je jasný, komu budete fandit, růžovému týmu. A hlavně uvidíme se příště a příště bych vám chtěl ukázat, jezdil jsem různě po světě a byl jsem ve výrobnách, kde se vyrábí rukavice. Tak příště bych vám ukázal, jak se ty rukavice vyrábí. A to vás bude zajímat, jak se to dělá.
tak jak se vyrábí rukavice. Příště. Sledujte a teď fanděte, mějte se, ahoj.